Tak co říci k právě uplynulému roku? Samozřejmě řada věcí se podařila, řada věcí nás k realizaci teprve čeká. Mám-li vyzvednout to nejdůležitější, co se nám podařilo, tak musím zmínit projekt CTP, kdy jsme posunuli ten velmi neutěšený stav na výpadovce na Třebechovice do toho stavu, že firma může pokračovat a snad se Hradečáci a my všichni brzy dočkáme toho, že tento projekt bude dokončen a příjezd do Hradce bude vypadat kultivovaně. Samozřejmě pracovali jsme také na křižovatce Mileta a jsme rádi, že se nám ji podařilo posunout tak daleko, respektive projekt se nám podařilo posunout tak daleko, že ŘSD v současné době pracuje již na realizaci a především máme příslib, že by mohly zamýšlené práce pokračovat tak, jak si představujeme. Podařilo se nám zrealizovat parkoviště u fakultní nemocnice, protože to byla velká bolest našeho města a velká bolest především pro pacienty a návštěvníky nemocnice, kteří neměli kde zanechat své auto. Víme, že je velký problém z nemocnice vyjet, ale pracujeme také na tomto problému. Připravujeme realizaci semaforu, který umožní snadný výjezd z tohoto místa. Velkým problémem je Benešova třída, kde jsme narazili na především na problémy administrativní, ale ve spolupráci se Sdružením vlastníků bytových jednotek scháníme potřebné dokumenty a potřebné formality a věříme, že se nám i toto podaří brzy posunout kupředu. Samozřejmě naše představy a naše představy obyvatel Hradce se mohou někdy poměrně dost lišit, ale musím říci, že obyvatelé a občané, kteří nepřišli do styku s vyhláškami, nepřišli do styku se stavebním zákonem, nepřišli do styku se zákonem o veřejných zakázkách, tak mohou nabýt přesvědčení, že na radnici toho děláme málo. Ale chtěl bych vás ubezpečit, že děláme vše pro to, aby se vám v našem městě žilo hezky.